dokonalém světě ovšem rozhodují správci, kde budete pracovat, kdy zemřete, koho budete milovat. Dokonalý život. Jmenuji se Casilla Reyes, je mi 17 let. Správci určili, že mým ideálním partnerem bude Xander. Dokonalá volba. Xander je od dětství můj nejlepší kamarád. Žiji ve světě, v němž nejsou žádné chyby. Nikdy jsem o rozhodnutích správců nepochybovala, dokud se na obrazovce, kde měla být tvář mého partnera, neobjevila chyba. Ta chyba má jméno Kai.